Grazie.
Nevinej sajt! Hoď, hoď! Hoď, hoď, hoď! Jenom ustuj!
prostě. Nechte mu ale na to! Nebude sám hrát, ty vole! Dobře, Váne. Dobře, Váne. Hej, čej! Sorry, Miro. Lez, Kučo! Hedza! Vysokou kapi, Bezukou. Nevadí, Mišo. Pojď, Mišo. Pojď, Mišo. Ať je toho. 8. 18, tak je toho. Ne, pěkně, daj. Ozor na to. Ne, není konec. Pojď. Thank you.
Dobře, Miro. Tam, pojďme, dělej, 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 děl
Ma non è che non si può fare niente!
Tohle nedá. Ramena ta, ale.
Ty vole! Ty vole!
Ale bez fabriku, bez fabriku.